Dneska si ukážeme, jak si udělat takovouhle růžičku. Nebo takhle, ona se mi trošku, zničila, no nevadí, ale takhle to nějak vypadá. Co na to budeme potřebovat? Potřebujeme na to. Já jsem si vzala takovou paletu, nebo nepotřebujete paletu, ale já jsem si ji radši vzala. Potom nějaký barvičky na obarvení, já jsem vzala anilínky, protože jsou za mě nejlepší. Potom vodu s misku s vodou, misku s vodou a hrníček. Ne zase moc velký, protože díky tady tomu velkému uděláte tady tu velikou. Neberte ho moc velký, je to zbytečný. A potom samozřejmě tampony a ty jsem vzala z DMka, a protože jsou asi z toho všeho nejlevnější.